Čauku mňouky nazary lidi, vítám vás opět u bonusové hry z hry Loutkové divadlo Fatální chyba a minule jsme spíš zase opět jenom čekali, než se nám vůbec naše nápověda, takže začnu hrát. No a snad už bychom to zase měli dokopat do konce konečně. I když nevím, jestli nám v tuto chvíli bude vůbec nápověda schopná pomoct, protože vím, že jsou tady prostě nějaký chyby. No tak super, teďka už zase můžu jít podle té příručky. Ješmankote, what, co to? Když počká, tady nějaký krám okolo zase. A ještě to nemá na 74, právě si říkám, proč je to tak potichu. Jo, nezakryj vám pozadí, aby se tady nějaký chytrák zase nezbláznit. Jo, to jsem fakt s někým měl jakože práci, co, pořád tam kecal nějaký kraviny okolo. Řešil nějaký video, který bylo před 3 rokama, takže už úplně nepodstatný. A říkal mi tam nějaký věci, které já už dávno vím, no. A taky i padlo na to, na takovou věc, kterou prostě řeší každý blbec prostě všude možně. Teďko pardon, neříkám, že jste blbcí, kdyby se někdo náhodou díval, ale jako... Říkám, je snad jedno, co tam, jak to člověk napíše, jestli jako to napíše dobře gramaticky nebo ne, spíš hlavně o co tam jde, ne. A fakt jako náhodou je to pravda, co bude fakt učitelku češtiny zajímat, co tam píšu a jak píšu na sociálních sítích, to je totiž úplně jedno. A pak se toho právě zvrhla taková ta debata na 14 odpovědí, takže jsem právě to musela utnout. Říkala jsem si, jo, to jsou takový ty hejtři, to já znám. Ti prostě vyprovokovat lidi a čekají, jak to ten dotyčnej dlouho vydrží. A já jsem si teda řekla, že to prostě nemá cenu se s někým takhle dohadovat, když je to prostě, říkám, už dávno nepodstatný, když je to video starý 3 roky, jako teď. Jako rozumný člověk snad musíte usoudit, že je prostě naprostá pitomost řešit nějaký video, který jsem tam dala před 3 rokama, nebo na mých youtuberských začátkách. Teda, že bylo to video z mých youtuberských začátků, tak to mi taky přijde naprosto hloupý to vůbec řešit. No jo, to je vtip v tom, že když já teďko na každém videu odklikávám, že je určen pro děti, aby si prostě někdo mladší nestěžoval, že se prostě nemůže nalásovat pořádně kouknout. Tak abych právě tomu předešla, tak právě určuju ušou, že je to pro děti. A tam se právě nedají psát ty komentáře. A pak se najdou nějaký chytráci, kterým to vadí, že tam nemůžou psát ty komentáře. A začnou řešit nějaký starší videa, úplnou kravinu ve videu. No tak bože, tak jsem hold zakryla kameru, tak se nezblázním. Tak jsem to nenapsala spisovně, protože tady není čeština, takže k tomu nevidím žádný pánej důvod. Takže jako, proč řešit takovýhle nepodstatný kraviny? Náhodou, já jsem viděl ještě daleko horší kvalitu videa, než je ta má. Takže jako v klidu. Takže asi takhle. To je jenom něčí plán, jak někoho vyšachovat ze hry. Ale to se jako nepodaří, protože na to já jsem moc klidná. Jako, a na to já dávám bacha, co je důležité a co mám řešit a co ne. A to jen co mám řešit nepotřebuji, je to navíc úplná kravina. To jsou prostě takový ty lidi, co prostě hledají každou kravinu, kterou zkritizovat. Já když stejně vám dopředu asi říkám, že stejně s tím natáčením budu končit. A teďko proč? No zkrátka. Protože už rovnou říkám, že zase to z nějakého důvodu prostě obnova toho mýho seriálu prostě nebude, prostě to nevyšlo a teďko už bych to zkrátka vůbec nestihla a už si nepamatuju, co jsem tam řekla. Nebudu říkat, proč to nevyšlo, protože pak by se zase mohl stát, že by zase se objevil nějaký chytrácí, který by sice tam nic napsat nemohli, ale stejně vím, že by to tak
že by si to stejně myslel, jakože proč jsem si to prostě nějak neuložila, nebo co. Já to ale stejně řeknu. Já jsem to tam totiž dala, exportovala jsem to, dala jsem to i na ten YouTube, všechno bylo jakože v cajku. Jenomže já jsem to totiž celý vymazala, protože jako řekla jsem si, už je to na YouTube, už to mám udělané, tak proč to tam nechávat. No. Jenomže následně se stalo to, čím jsem teda počítala, že budu muset nějaký ty klipy dát pryč, což mi bylo teda jasný. Tak jsem teda prostě dala normál zvolit, vystřihnout segment a řekla jsem si, tak to prostě dám do toho popisku, ten podcast na to, na ten klip a bude. Zůstaňte přímo tam. A proč mluvíš tak mechanicky? Protože je to loutka nejspíš, že jste co? I was warned about you. No jasně. You have guts, kiddo. Any last words? Co, jaký kiddo, co to, jaký, co mi říkáš, dítě? Byl jsem o vás varován. Co to zase meleš? Nějaká poslední slova před smrtí asi? Jo, že ono mi to pak kecalo, že během zpracovávání nelze vystřihnout ten další segment, což byla teda pěkná kravina, protože jako ono to zpracování už bylo, protože to jsem poznala, když jsem si to video nějak tak jako koukla na to a už tam právě ten první klip nebyl, takže to jsem poznala, že je to prostě vystřižen. A tak teda jsem řekla, že tam to video dám prostě úplně znova, že to smažu. No a pak nastal právě ten háček úplnej. To měla být jenom krádež, ne vražda. To byla dohoda. To něco já nechci udělat. Co, nějaká změna? Nejdřív, že to měla být jenom krádež a teď ti po tobě vraždu. No, tak já jsem tam teda vlezla, jako uložen to bylo. Říkala jsem si, no tak... Dobrý, když je to uložen, tak se jako nějak nic nestalo, že jsem to dala pryč. No jo, no, že když jsem tam pak vlezla, tak se následně, zase stalo to, zase následně, to musím zdůraznit to slovo, abyste prostě nějak pořádně věděli, proč to nevyšlo, aby to nevypadalo, že jako, že to bylo kvůli těm autorským právu, nebo že jsem se na to prostě jenom vyprdla, to ne, pak jako jste měli vědět, jak já jsem tady na tom dřela a šílenost a prostě to. A co se teda pak, že stalo, když už o tom samozřejmě mluvím? Všechny ty moje kecací videa mezi tím, jak jsem o tom mluvila, o té hudbě, o těch zpěvákách, tak to celý bylo úplně pokažený. Byl tam prostě error vykřičník, prostě fungovala jenom ta hudba. A já teda jako, tyjo, co teď? To ve mě úplně zamrzelo, já si říkám, tyjo, co teď? A pak jako, tak jsem to teda nejdřív vystřihala úplně, celý jsem to tam chtěla dát znova. A prej, že to mám jako tam dát ten soubor znova jako, ale úplně jako do toho programu, nejenom do té liney. Jako úplně prostě, chápete? A pak tu ráno si říkám, no jo, ale já to tam dát znova nemůžu. Já už to z toho počítače vymazala. Přesně nepočítala, že se něco stane. A to fakt jako nemůžu, že to říct, že za to jsem mohla já. Za to jsem jako fakt nemohla, že se to takhle stalo. Jako já nevím, co s těma programama je, ale... Vždycky se to stane, že mi to prostě zkazí video. A to jsem blázen, protože ten program byl ještě z tuto roku ke všemu. Buď mi vyprší zkušební doba, buď mi to udělá všechno možné, anebo mi to zkazí tu tím způsobem, takže jako fakt šílenost. Já bym pomlouvám se, je to hrozná škoda, mě to taky krapečtve, ale jako jednu výhodu to má. Nebudu muset přemýšlet nad tím, jak si z nějakého důvodu kvůli nějakému šestému dílu oba vydala vlastně na červeno, to fakt nebudu muset teďko vůbec řešit. Protože jak vám můžu řešit nějaký díl šestý, když nedojde ani na čtvrtý, tak jako asi takhle. Jo.
jedno štěstí v tom velkým neštěstí přece jenom je. To je právě takový, že člověk na to musí hledat vždycky to dobrý. Já si vždycky říkám, ty se nesmíš na to koukat takhle, z té špatné stránky, ty se na to musíš koukat z té opačné, z té lepší stránky, vždycky v tom najít něco dobrýho. I když to je takový, jako že chcete najít ve člověku něco dobrýho, ale někdy ve člověku nic moc dobrýho nejdete a se snažíte, jak chcete. A zase naštěstí tohle přešlo a říkám, není konec světa. Jsou na světě daleko horší věci, než že nevyjde nějaký podělaný video nebo nějaký seriál prostě. Nic jsou o tom dokumenty, takže jako já nevím prostě žádný důvod, proč tady z toho dělat takovýhle teatr. Co bylo, bylo, prostě to nevyšlo, hodíme to za hlavu, zapomeneme na to a bude klid. Jo, a prostě vlastně chtěla stihnout s tím natáčením a než píšu, tak fakt, že udělám. Protože mě prostě už nebaví. Ne, že mě nebaví natáčení. To zase ne. Co to? Nech mě jít, nic nemůže dokázat. Já nevím, co je tam to, ten krám mezi tím. Pardon, ale my nemáme žádný, my to, my udělat, my musíme ukázat fotku. I guess it doesn't matter anymore. Look, I'm sorry, I stole those animals and I regret it. 3 days ago, a strange man promised me good money for some... Protože mě už prostě nebaví, jak se děje tohle co. Mám 65 odběratelů, momentálně zase opět. Pak se mi už dvakrát stalo, že to dvakrát vylezlo na 67, pak to zase kleslo na 65 a mě už to nebaví prostě takhle dělat dokola furt. Člověk se tady pachtí s těma videama, on mě ještě upravuje. A kde je z toho nějaký tohle co nic, tak jako mě už to nebaví to furt takhle dokola jak u blbech. Ať si mi to klidně klesne na nulu, mě už je to jedno. Ty, proč mi tady bliká ta baterka, kurňa? Teď je to jenom podělaná půl hodina. Ach jo, já to nejspíš ani nedokončím zase. Čím dřív to dokončím, měm se mu moc dát leháro a zabývat se něčím jiným, na co mám na co je být to, co je důležitější. Takže nejspíš to je předem takový loučen. Takže fakt jako, jestli nějaký video bude, tak fakt jako už málo často. Už může, budete rádi, jenom když bude jedno za měsíc aspoň. Jako člověk by to neřekl, ale po pár letech člověk přestane mít chuť. Když to jako nechce dělat profesionálně fakt na ty prachy. Když jenom chce pobavit lidi a nějak se sám pobavit nebo takhle. Ale nebudu tady chodit kolem toho a oddalovat si překlad. Hádám, že to nic neznamená. Koukejte, je mi to líto, že jsem ukradl jsem ta zvířata. A lituju toho. Před 3 dny mi zvláštní muž za to slíbil nějaký dobrý peníze. Za tuto špinavou práci. Ale jsem zloděj, ne zabiják. Nechtěl jsem nikomu ublížit. Chtěl jsem jenom zaplatit. Jo, prostě dostat za to prachy a navždy opustit tohle město. Nechtěl jsem nikomu okrát. Chci odejít a nechat prostě všechno to hodit za hlavu a začít prostě na novo. Take away the mechanical mouse. Here, this will help you open the lock to the cache. Cache? Když je to cache, jaký cache? Tady volí normál. Tady je vidět, že se neslučuje někdy kolikrát to, co řeknou. S tím, co je tam napsané, když se slyšuje, to je normál cache. A on cache jako what, jaký, já ti dám cache, ty nevíš, co meleš, prosím tě. Vezmi pryč mechanickou myš. Jo, tady. To ať pomůže otevřít zámek. Krabičky? Asi bych řekl, že jo. Teď už víte, že jsem se fakt definitivně vyprdla na tu příručku, protože to fakt jako chci mít rychle. Jasně, čím dřív to udělám, tím dřív od toho budeme mít pokoj. Já říkám, to je prostě šílený, když takový to... Když se vám to furt motá kolem toho, kolem nějakého čísla, počtu odběratelů, a vy nemůžete prostě jít dál? To je šílen prostě. A to už, ať je to jakýkoliv číslo. A nejhorší je to takový, když se motáte u toho, třeba řeknu příkladu, když se motáte kolem stovky a pořád klesáte a ne tu 99 překročit, tak já furt zase nemůžu překročit tu 97.
Mně už to prostě nebylo, jak je to furt dokola. Navíc nápady už taky dochází. Teďko už fakticky nic jiného. Tady moc nemám na výběr. A jak jsem taky, jak jsem říkala, došla jsem do toho bodu, kdy už prostě si nemám potřebu kupovat nějaký další hry. Takže jako asi to bude taky další z důvodu. Že už se mi prostě nechce jen skupovat a prostě jako nějak mi to ani nevadí, že toho prostě nechám. Tak říkám, užívejte si ty videa, dokud to prostě jde, dokud tam jsou, dokud ty hry ještě nejsou dotočen, dokud ještě mě něco napadá. Ale pokud se mi stane nějaká komická příhoda, no tak to samozřejmě hned jí z komentů, hned jí tam šoufnu, to zase, to by nešlo. No, takže to můžete být v klidu, protože mě se komický příhody dělou prostě furt. Jo, a tuto není nějaký fail nebo prank na vás, že tady zase dělám, že končím. Protože opakovaný vtip není vtipem, tak to přece nemůžu udělat po druhý. Já si myslím, že teďko už to fakt působí, že prostě chci skončit, že už mě to prostě nějak netáhne jaksi. Jsem tak normál, když to říkám, teďko se fakt normál divím, že někdo dovede natáčet takových 12 let, asi ty plaby. A prostě furt má nápady a furt ho to nenudí, furt ho to nějak jakože neštve a zvláštní. Protože jim z toho jdou prachy, protože mají víc než 10 000 odběratelů, to je minimální počet 10 000 nebo kolik, že aby se vydělávalo. No jo, když z toho jdou prachy, to je pak taky něco jiného. A když to člověk dělá amatérsky, snaží se jak blbej a nic mu z toho nejde, někdy kolikrát ani ty zhlédnutí a hlajky mu z toho nekápají moc. Tak už to člověka pak jakože nějak začne štvát, že už prostě, jo. Dal jsem vám šanci tolik let. Když jste se nehrnuli, no tak nic, no. No a schválně, že potom, co toho jakože nechám úplně, tak tam ty zhlédnutí začnou lézt jako diví, normál. To bude asi zákon schválnosti. Ono je už zvláštní, že jenom, že prostě ty videa naskakujou tam, teda ty zhlédnutí. U nějakých starších videí prostě. Že se z nich jako po nějaké době stávají celkem dobrý videa. Jako, čím je to starší, tím je to lepší. Jako, že to má platit jako u hudby, asi takhle. Jako, že to má své kouzlo, ty má začátkový videa a proto se někdy koukají díz, že by. No možná, až se stane i tuto video starší, tak možná na ně taky lidi polezou. Ne, to si nemyslím, protože loutkový divadlo, let's play z loutkovýho divadla mají zase jiný prokletí. A to takový, že Češi znají většinou jenom ty první tři. A nenapadne je prostě samo pod sebe hledat nějaký další díl, když o nich prostě neví. Na tyto díly fakt přichází jenom mý odběratel a někdy ani to ne. Takže nejspíš tu to možná celý říkám jenom do větru. Ale to snad ne. Stačí, když se koukne vás 7, aspoň takhle. A pošlete to pak dál, ať počítají s tím, že... Jo, prostě, že dotočím ty tři hry. Tohle celoutkují divadlo. Jo. Phantom zločin v Benátkách. Třetí Ang. A bude konec. A co Tomb Raider 3? Teď si asi říkáte, že jsem na to zapomněla. No tak krapet jakože jo, ale zároveň ne. Protože ten zázrak přestal fungovat. Ten čin normálně funguje. Jako zkusím to ještě, ale nějak to prostě záhadným způsobem přestalo fungovat. A to je teda kurně jakožto, že hodně divný. No zase, když se na to člověk podívá, já bych jakože měla co natáčet, jenomže vtip je v tom, že já ty hry vůbec nejsem schopná dohrát. Třeba buď je tam moc otevřený svět, buď je to moc těžký a pak se stává to, že mě to nebaví a začínám být nudná a vás to pak taky tím pádem nebaví. To je jedno s druhým, to se přenáší. Člověku to nejde. Pak ho to začne štvát.
pak začne být nudný. Pak to začne přenášet i na ty lidi, co se na něj koukají a všechno je to napité, ale potom prostě celý. To musí všechno prostě šlapat, ne, aby jedna věc začala kolísat. Když jedna věc začne kolísat, tak už se to veze potom celý úplně. To je jasný. Tak mapa, něco, hlavně a to. Nic, tady taky nic, protože musí být tolik rám pokoj, nikde nic. Ou, oh, ou, oh, ty paučiny jsem se teda až lekla normál. To je nějaká sova nebo co? Mám to působit celkem jakože creepy, jako když je to za tou pavučinou. Říkám, užívajme si ještě ty poslední dobrodružství. Já jsem netušila, že tu Last of Us 2 nakonec dohraju tak rychle. Nejdřív mi to připadalo pomalu a teď, když se na to člověk zase koukne zpětně, mu to připadá najednou hrozně rychlý, když už je to za náma. Ohohoho. Tak počkat, počkat, počkat. Tady máme nejspíš, no, kuši. Nějaký ten střídací krám by měl být tady. Ne, my to musíme rychle dojet. Takhle to myslím bude lepší. Jo. Tak takhle. What? No takhle, to musí být asi celý. Ty, jenom aby mi nezvonil mobil, to by fakt jako byl pěkně blbý. Zázrak, že mi tam nezvou žádné reklamy, jako že to nepípe, jako fakt, fakt zázrak. To je, bych tu nezakřikla, jako s tím deštěm, já prej povídám, prej ještě, že jsem vzal ten deštník, prej, no, a pak jsme tam teda vylezli, šílenost. Prostě bichr šílený, to jsem si ten výlet teda v pátek fakt završila, jinak jsem se fakt úplně nehorázně bavila. Prostě to byla hrozná psina. No. No a pak to přišlo. Šupec šílený. Ještě, že jsem nenastydla. No ale co kdyby prostě u nás sedělo od kudího divadla? No jo. No jo, tak kdyby prostě u nás sedělo od kudího divadla, tak to by bylo asi takhle. Prej, to tě nepomluvá, že jsi si skončila. Tady máš si u nás seděl, tak hezky, hezky se tam se vrat zpátky do kolejí. A hezky na to, že ten si u nás seděl. Jo, počkat. Je, já nevím, co s tím. Jo, ptáka mám hledat, chápu. Když jsem ptáka našla už jednou, tak co mi kecáš tady? No a dvakrát mám najít ptáka. Takže tady a tady. No, super. Člověk musí koukat na dvakrát, jedno oko dole a druhý doprava. A... Jo, ale chytla jsem je obě. Ne, to byla ta opačná. Já fakt bych potřebovala asi 4 oči normál. Wow, trefa. No, to asi, to by bylo moc velký štěstný. A! Sakra, bylo to tady. Ta rozvojka je šílená, to člověk pořádně neví, kam to jede. Jestli to je vpravo nebo vlevo. Zkusíme? Ne, kdeže? Ne, kurňa! Ty ještě, že to nebylo znova, co? To by mě asi kleplo. A teď už toho nemáme tolik. Jako na začátku. No, tak teď už je to easy.
Aha, to už je konec. Ještě máme 5 minutek na bonusový obsah. Co to meleš konec? No tak ten mě zmáte tím videem, ale... A kamže mám jít? Pane profesore? To byla asi teď ta chybná nápověda. No tak teďko tam nebyla. Předtím jo, teďko ne. Detective, have you recovered the animals? No mám. Nával, tady si to bém. Oh, detective. Oh, detektive. You are safe and sound. Safe and sound? Co je to? Nevím, nerozumím. Zvířata jsou pryč z nebezpečných rukou a jsou zpátky tam, odkud přišli. Je špatné, že útočník nebyl nalezen, ale věřím, že práce byla dokončena. Jo, vlastně, kočárna vás čeká, mějte bezpečný návrat. Nečkat, co máš s oblečením? Ne, já už se ti na to vyprnu. To je poprvé, co jsem viděl Rika se takhle chovat, detektive. Nechcete mi něco říct? Asi, že jsem se jim udělal člověka, který má život. Ne, nemám čas. Tak už to prostě odplinkávám. A tebe znám, jako co bude. You were so close, detective. It's too bad all your evidence was destroyed. All but one piece. A stejně to vypadá, že bude ještě další díl. Suppose I need it. To bude 17 díl. To prostě... Opět byl otevřený konec. Já vím, i když já moc toho nestihnu. Takže fakt to jenom rychle projedeme, protože tady na to není čas. Hudbu už jsme slyšeli několikrát. Ty najednou koupit to jak ta první. Tady podle mě asi žádná nová nebyla. No tu tím se to přepíná. Pak jedu rychle, protože nechci už dělat další video s tím. Takže tím pádem ani nebudu ukazovat žádný ty minihry a to, ani se jenom ukážu koncept art a padám odsaď. Já říkám, můžete si to vrátit samozřejmě, jako vnoce na týdě předtím, tak proč to ukazovat tady? A tohle se to já fakt rozdíl, to je taková nepříjemná ženská, hele, co pak z toho vzniklo? Jako koncept art bych řekla relativně dobrý. No ale zase jako lekce, minihry a to všechno známe, tak jaký pak jsme měli ocenění? Ho! Jenom 5, takže celkem relativně dost. Takže to by bylo tak od loukovýho divadla, fatální chyby, 16 dílů, tak všechno, ale kdo ví, možná nás překvapí i 17. dílem, což bych teda řekla, že určitě jo. Takže mezi tím nazdar a uvidíme se zase příště.